Dobrý den lidi, dneska si zahrajem Minecraft, to hraju poprvé, pozdrav. Dělaj! Čau lidi, dneska vás vítám u nového videa. Jsi to říkal? Co ty děláš? Co je tobě? To mi nic neudělá. A co to je? Co to dělá? Dobrý, jdeme hrát normálně. Jako už jsme si... Co děláš? Jenom 2 srdíčka. Pozor. Creeper! Nemá jenom půlku! Pomoc! Nemá jenom půlku. Nemí jídlo. Nemí jídlo. No tak dík. Jdeme to dál. Já tyhle skeletony nenávidím, který tě dají zpomalení. Nechte masakr lidi. Ještě skeletony. Mám kývku. Pojď za mnou, mám kývku. Mi to udělal. Skočíme! Já to neskočím. Mám uhlí. Já si mi srandu jenom jedno. Já mám jenom jedno. Já nemám dřevo. Už tam nechci jít nahoru. Já už tam nepůjdu. Když mám ty shadery, já to dělám takhle. Já jsem sebral jenom jednu trčku, ale mě to nevadí, když mám jenom jednu. Jde? Mám zaplý shadery. Já tě hraju se shaderama, mě to nezajímá. Dej mi tu torčku, blbou. Ty počkej. Ty na těch dílů já tady budu těžit zatím nějaký irony. Já se tady vůbec najdu. Na! Ale ty jsi taky umřel, to se to je zajímá. No co je těžký tam jít zás. No zase. Sebereš moje věci. Pomoc! Co to je furt? Asi těch až budeme mít nějaký diamanty. Jako moc neumím hrát Minecraft.
A zase ho neporazíme, Ender Draka. Co? Není to jednoduchý. Mám tu tajnou bejsku. Po tou iglu. Já mám po tou iglu tu tajnou místnost. Koukej. Mě. Zlatý jabko! Zlatý jabko! Drchac, jazyk tvar, oslabení, síla otoku. Beru. Ebrano pracuji za. Škoda. Ale docela tady bylo dobrý loot. A to je zlatý jabko. Zlatý jabko. Já mám zlatý jabko. Nechci jich dostat. Nechci jich dostat. Tady tím lektvarem. Tak jo. Tak to fakt není. Tak já ti řeknu, co to je za lektvar. Je to oslabění. Já jdu se na ti... Co dělám? Co to říkám vůbec? Já jdu si sebrat moje věci. Já jsem tě vzal, akorát, že já najdu jenom své věci a dám ti věci, které řekneš. Tak jo. Jo, tady je to. Michale, tady, pojď tam nechat. Jo, tady. Aspoň mám kostel, to se můžu dát respawnat. Co? Neměl. Aspoň díky znamboubí. Luk jsem měl, si myslím. Kobos kamení jsem měl. Teď jsem měl, to vím. Jo. To ani nepotřebuju. Já nemám meč, já jsem neměl meč. Nebudu je zabíjet. Tak jo. Já zdrám. Ještě po mi skeleton. Tak je zabij. Náš cíl je najít diamant. Já jsem dostal 2 zlatý jabka. No, tak já jdu tam. Aspoň pro to železo. Já jsem ještě jednu torčku. Jenom jednu. O, tak velký.
jako velký, no ani to je. Ne, já jsem ho nedal víc. Jo, aha. Kdybychom ještě streamovali. A ty osvětluju. Já tady těžím nějaký uhlí. Aby jsem dostal nějaký levely. Co? Na těch uhlí ale rozdělím masy. Je tady? Wow, dobrá. Vidím creepera. Zase jsem tam spadnul. No tak ho zkus zabít, ale možná si dá dojede. Ale já jsem na dva srdíček, tak stříhej. Já mám jenom půlku a 2 srdíček. Jo, tak počkej, já ti dám jedno. No, nemám. Lepší je štít, ne? No to je lepší. Aspoň díky těch 12, já nevím, co to je, zkažených brambor. Prostě zaknu. Ještě jsem nedělala zkažený brambory. Ale to nevá. Dal jsem to nebo si lítal? Teď jsem někde viděl Endermana. Endermo. Já to nebudu říkat. Jo, je tady Enderman. Je můj, ty už máš Enderperlu. Já už jsem ji využil. Ale nechytá jsem. Ne, to je můj. Já jsem jenom osvětluju. Kde je Enderman? Tak mamo? Mamo? Pojď. Mám Enderperlu. Mám Enderperlu. Poprvé v životě jsem zažil Enderperlu. Ne, já? Já jsem dal na critical hit. Tak. Já si nebudu stančit tam ta torčka. Kde ji vůbec mám? Já jsem ztratil torčku. Já ti dám klidně. Ale já ti dám. Ne, já se tady ulovím. Ne, já ti dám 32. Už nepotřebuju. Tak jo. No, tak teď máš už smlouvu, ale dám ti 4. Já jsem na vyhodě. Proč tady nebude žádný železo, když to je obrovská kejvka? Já jsem našel mrtvý křivky. 3 železa. No, 3 železa. A když najdeš 6, tak mi dej 3. Pomož.
Dobrý.